Povélia. Opuštěný ostrov nedaleko Benátek. Při epidemii Černého moru byl využíván jako karanténa nakažených. Spálili a pohřbili se tu tisíce obětí této kruté nemoci. O desítky let později byl na ostrově postaven ústav pro choromyslný. Lékaři se tu snažili pomoct nemocným různými způsoby. Ústav byl zanedlouho opuštěn a od té doby chátrá. A i když je pro veřejnost vstup zakázán, rozhodli jsme se na Povélii vydat.